V jednom z minulých dílů jsme si představili oblast Zderazu. A dnes na Novém Městě zůstaneme a představíme si dvě navazující tratě. Začneme úsekem z Lazarské na Senovážné náměstí. Tento úsek byl otevřen v roce 1883 jako koňská dráha. Celá tato trať byla už od počátku dvoukolejná, což bylo poměrně neobvyklé. A další neobvyklostí je skutečnost, že Lazarská ulice byla podstatně širší než dnes, tudíž koleje vedly po stranách. V roce 1895 byla jedna kolej zrušena kvůli výstavbě domu. Společenství řezníků, které mělo na náměstí své obchody, tvrdě protestovalo proti obnovení trati. Ovšem 3 roky poté byly jejich obchody zbořeny a trať se přesunula do prostřed ulice a za další 2 roky byla přestavěna na elektrickou do podoby, kterou známe dnes. Další velkou událostí byla stavba metra A. Kvůli své enormní důležitosti byla tato trať přeložena na mostní provizorium, a to včetně křižovatky z Můstku na Muzeum. A právě její vytíženost je problémem dodnes. Prakticky jakékoliv zdržení na tomto úseku okamžitě paralyzuje tramvovou dopravu v celém městě. Čemuž by snad již brzy měl pomoct právě úsek z Můstku na Muzeum a k hlavnímu nádraží. Trať po celé délce náměstí byla v provozu od roku 1884 do roku 1980. Poté byla zrušena. Ovšem nyní se usilovně připravuje její obnovení, na které se snad musí těšit každý uživatel hromadné dopravy. Jinak je tedy úsek mezi Lazarskou a Senovážním náměstím typická trať vedoucí centrem města s velkým vytížením. Bohužel je po velkou část cesty povolen vjezd automobilům, což tramvaj neustále zdržuje. Taková pražská rarita, no. A u vytížených tratí ještě zůstaneme a podíváme se na tu, která má nejvyšší počet přepravených cestujících za den. Je to trať Ječnou ulicí z Karlova náměstí na IP Pavlovu. Ta byla uvedena do provozu jako v pořadí 2. trať elektrických podniků, a to roku 1898. Od roku 1912 do 1966 měly tramvaje možnost odbočit na Sokolskou ulici a dojet až k dětské nemocnici, kde jsou pozůstatky obratiště dodnes. Ale zpět do Ječné. Protože se jedná o ulici přivádějící automobily na magistrálu, je dopravně velice vytížená, ale naštěstí je tramvová trať efektivně oddělena od provozu a tudíž to zde nezpůsobuje žádné velké problémy. Ovšem křižovatky na obou koncích tohoto úseku jsou dopravně přetížené a vzhledem k preferenci automobilů před tramvajemi zde drobné obtíže způsobují. Na této trati najdeme nejvytíženější stanici metra IP Pavlova, zastávku Štěpánská a další stanici metra, tentokrát Karlovo náměstí. Vysoké vytížení této tratě je způsobeno především právě tímto spojením stanic metra jiných linek. A nejen těchto dvou, po této trati se dá dojet i na náměstí Míru, Národní třídu nebo Anděl. A spojení těchto dvou tratí, které jsem vám dnes představil, zajišťuje trať vedená přes Karlovo náměstí a Spálenou ulici. A je to jedna z jen 3 severojižních tratí v centru. A na tyto 3 tratě připadá 14 denních tramvajových linek. Myslím, že to plně vystihuje přetíženost nejen tratí, které jsem vám dnes představil. A dostáváme se k závěru. V Ječné ulici a na Karlově náměstí poměrně efektivně funguje oddělení automobilového provozu. Ale ve zbytku dnes představovaného úseku bohužel auta pořád i ve 21. století zdržují tramvaje, což snižuje efektivitu celé MHD v Praze. Já tedy doufám hlavně v rozvoj dalších tramvají v centru, ale to nejdůležitější je konečně dobře zprůjezdnit tyto nejdůležitější tratě ve městě.